Můj workshop byl zaměřený na digitální kompetence, informatické myšlení a jak se to dá rozvíjet v přírodě. Myslím si, že moc lidí nad tím takto nepřemýšlí. Když se řeknou digitální kompetence, když se řekne informatické myšlení, tak se myslí informatika, počítače, tablety, notebooky a ta příroda z toho úplně vypadne. A přitom pro mě příroda má svůj systém, je to vlastně propojení jedno s druhým a dá se na tom smysluplně dětem ukázat, jak to v přírodě funguje a jak to potom přebíráme do toho informatického myšlení. Jakou máte na venkovní výuku odezvu od žáků z vaší školy? Za moji praxi 23 let vím, že v té třídě mám různé děti. Mají různé potřeby a různě vlastně jim vyhovují různý styly učení. To znamená, že i dětem, kterým informatické myšlení třeba úplně nejde a nemají k tomu ten vztah, ale mají vztah k přírodě, tak tam je to pro ně to prostředí, kde jim to dojde. A vlastně potom to přenesou i do té třídy a i právě k těm digitálním kompetencím a informatickému myšlení. Chodím ven i v zimě, na popud hlavně dětí, jinak jsem trošku zimomřivá, ale venku se dá učit opravdu v každém počasí, pro děti určitě, i když některé jsou trošku jako zíčkanější, ale v zimě třeba učíme venku matematiku, když napadne lehký poprašek, tak my tam jako načrtneme obdélník, čtverec, uhlopříčky, zlomíme klacek, jakože máme zlomky a potom vlastně z toho, a děti to vidí. Hodně tam pracují ve skupině, je to velký prostor a oni tam nemusí mě pořád tišit, ale můžou se tam projevit, nemusí se omezovat a venku pracujeme tedy i v zimě. Čím dalším může učitel informatické myšlení žáků v přírodě rozvíjet? Já učím informatiku ve čtvrté třídě, jsem učila minulý rok v páté třídě a v rámci toho informatického myšlení tak jsme dělali šifry a šifry můžeme dělat i venku s přírodninami. Když přinesou děti přírodniny, přinesou větev v, někdo řekne klacek, k. Potom k tomu přinesou trávu a vlastně z těch písmenek prvních můžou složit slovo. A děti se takhle můžou šifrovat navzájem, nebo si můžou domluvit, že to bude druhé písmenko, to už je potom na nich. Další aktivitou je, že děti přinesou přírodniny a máme to vlastně jako nejdřív přinesli data. Pokud k tomu nedám nějaký vztah, tak ještě nemám tu informaci, ale já potom začnu ta data třídit. Takže můžeme v češtině úplně přirozeně v mluvnici, kde třeba by si řekli lidé, co budeme dělat venku při češtině mluvnici, ale my budeme třídit slova na ta, kde máme žiši, hichy, kiry, dityny, to je třeba pro druhou třídu. Ve třetí třídě už dělíme slova a ty přírodniny na rody. Rod mužský, rod ženský, rod střední. Stejně tak ale můžeme potom dělit vzory, dokonce i schodu podnětu s přísudkem, pokud já dětem ukážu li, la, lo a děti nosí přírodniny, které odpovídají právě té koncovce, když oni přinesou ten podnět. Jo, tady sen, tady do toho. Jo, to bude tady tak. Kráva, no, ale seno. Seno, kráva, mlíko. Vyskav, jo, a další velký prostor je u přírodovědy, když už máme tu přírodu a máme spoustu klíčů k určování živočichů. A tam jsou algoritmy, podle kterých my určujeme, jestli ten znak odpovídá, pokud ano, můžu jít dál, pokud ne, jdou druhou cestou. A to je přesně to, co děláme i v informatice, ale ty děti to tady vidí v jiném prostředí, naprosto přirozeném. Jaké digitální technologie v hodinách využíváte? Už na prvním stupni s dětmi dětům můžeme ukázat mobil a mapy, můžeme ukázat aplikaci počasí, ale můžeme jít i do určování rostlin, určování hlasu ptáků. Můžeme ale využít fotoaparát jako mikroskop, vlastně děti si můžou zvětšovat, to mě naučili děti. Potom ale už můžeme vzít i mikroskopy, dětské mikroskopy, které si koupíme, můžeme použít mikroskop na mobil. A to všechno rozvíjí děti. Potom můžeme dojít až k termokamerám, můžeme potom využít na laboratorní práce další technologie. Takže toho, co se dá s dětmi dělat venku a zase vzít je do jiného prostředí a ukázat jim to propojení teorie a praxi a tu smysluplnost, že opravdu dělají s něčím konkrétním, co těm dětem dává smysl. A myslím, že to ty děti určitě ocení.